No, já vás vítám u dalšího videa. Čauko. A máme tady další hokej, protože mistr si světa prohráli jsme, nevadí. Hrajem. To jsou já asi. Ne, to jsi ty. No. Jde. Ovečkin. Tady není normální. Člověk. No, toto. Ty chceš asi být ten předposlední, že? Jo, tento kámo. Ne. To daj kružíčko. Hrajeme do 7. No, do 7. A hrajeme 5 zápasů. Dáme něco lehkého, takže třeba rada. Kopec. Nedáme tady tu kus. Dáme tam něco lehkého. Nic. Dáme toto. Jdem na tohle. 3-2 na teď. Hrajem. Já mám tady zase. Ne, ne, ty. To mi jsem dal. The fuck. Jo? Ne, oh shit. Po tom prvním zápase si vyměníme místa, protože tady máš tu dementní sádru za stranou. A mě to sere. Sádra sere, sádra. Jsme, já rozbil. Já jsem si to rozbil sám. Mě to nezajímá. Uli hokej živě vyhrává Vráček. Vráček Jágr nemá. Vráčka Jágr doma. Že? Vráčka Jágr doma. Jak tlustý... tlustý růži, jak tlustý sedlák růžičku kousal. Pojďme. Jdu. Ne. Fuck off! Bude hokej mrtvě. Vyhrává tady ten týpek, co má tu hokejku teďka. Je to živé, jako že ti hráči jsou živí, nebo že je to živé? Ne, že je to pomalé vysílání. Je to jako na YouTube. Stream, vole, na Twitchi, fetitivou. To tady jezdí s tím, ještě není konec. Blbý nepotřeba. Traktor, vole. Traktorista. Uni! Uhu! Já ho nevidím. Nevidí tam. Takový dvoumetrový puk, já ho nevidím. Víte, že se zvedeš. Co? Jak zase hrajeme Česko-Slovensko proti Česko a Slovensku. Proti Kanadě. Ne, no, Kanada je dobrá. No, já nemám ani čím střílet, vole. Je tím, ale mačkáš můj, víš? Proto prohrávám. Ano, tak ho můžu. Útok, levý útok. Dobrý. Jaký signál? White signál plus. Signál white. Jo. Ty vole zastřílíš za mě. Jasně. Ty si tam střílíš a... Ej zastřílíš. Jager. Červenka. Oh, pěkně Jager červenka. Matrix. Chci to užít. No vidíš, jsem zmrzlý, vidíš? Zmrzlý, já mám. Zaděravěl dres. Topku je zmrzlý, no. Za 5,90. Doufám. No, on si to nedal, teda dal. Jak to, že zas vedu? No, a skoro. Jsem nic nemačkal. No ty se držel. Ani to ne. A nic se toho nedotkl. Jednu na koni. Co? Vyhrál jsem. OK, vyhrál, protože jsem. A čím střílím? Bazerníkem, jo? Já ti to budu zase mačkat. Dále tam něco těžkého, takže toto a budu... Si musím vyndat.
prsteníček, abych mohl hrát. Já budu tady ten cigán. Nevím. Jo, rozbil jsem tě světelko, vyhrál jsem. Tak vidím, na jednou se na té druhé straně. Jsem na téhle straně nikdy nebyl. No jsem velký. No nemáš ho... Ne, ty jsi mi to rozbil. Co? To tě tak dal sám. Ne, já nemám hokejku. Cože? Ty mu zlomil. Já jsem taky, jak jsem byl velký, tak já jsem na ní stavl. Já vedu. Já vedu. Že? Máš to rozbitý. Co říkáš? Ještě jsem se zmrazil. Ani nemusím střílet, ty si to dáš sám. Ano. Dáš si to sám, říkám. Nemusím ani střílet. Proč to vždycky odrazí jak blbec vám? Jdeme proti Švédsku teďka. Tento song. Tamten song. Tamten song. Já jsem se zmrazil. Ty jsi dobem. Já jsem to nedal. Nečekaný gol Jaroslava Balaštíka v NHL 2008. A teď bude další. Vyhrál jsem, Davide. Neznám, vole. Proč to nevíte, vole? To jméno jsem nikdy neslyšel. Víte, když se budeme snažit. Já teďka budu útok, no? A jdeme do útoku. Rambo, vole. Malej Rambo. Ne, já jsem nechtěl, to jsem nechtěl. To jsem nechtěl. A ta mamačka dělá. Tady, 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 tady. A kdybys nemačkal všechno, tak já můžu střílet, víš? A mohlo by to být rychlejší. Mohlo bys jí to mít za sebe. Oh shit, man. Zlávám to. On nemá helmu ani jeden. Proti pravidlu mehá Sandos. Přiulaštej. Epičovina. A já jdu radši zpátky. No lepší než pupík, okej. Všechno na tebe, bo. No a uskočil jsem tomu jak pán. Nestřelíš. Pardon, nekonečno. Jo, zmrzla. Zmrazá gola. A jde na buly. Vyhrává buly, dává gola. Co to je to? Jo, tady jde udělat tamto. Uí. Fuck off, madem. Jsi to měl dát rychle. Já bych to zase. What? What? Smat. No pojď. Jo, vyhrál jsem si ho. To jsi se zkušel, tady. Já jsem na nervy, vole. Ne, mačkej nic, já se nemůžu hýbat vůbec. Taky ne. Já si prděl. Ty mačkáš tady tohle. Já jsem dělal tak... jenom tohle. No to si myslíš. Musíš dát mačkat jenom jednu klávesu. Jak budeš chtít střílet, tak půst. Teď ti to mám říct, jo. Ne. Co střílet? Pičo. Byl velký mrtvý, jo? A myslím, že se hokej vyhrává u Bully. Vyhrává Bully. Bully vyhrává Bully. Bully ke Bully ke Bulk. Jdu. Nezmačkáš tisíc klávesek. Tam ta klávesní tě. Jdu za ním. A jdeme na Bully, vyhrává Bully, gól! Vyhrál jsem, dámy a pánové.
Ještě dva zápasy. Jaká? To bude čtvrtý. No já budu tady ten nasraný kretén. Teď máš až 1000 kalabres. No a máš kam jenom jednu. Jak se to odrazilo, co je? Jdu na bulí, vole, děcka. To jsem úplně naspeedovaný, děcka. Taková trampolína, já jsem naspeedovaný. Pozor! Nechtěl jsem ti to. No a co? Já jsem ti dal góla. Já taky. Tobě, sobě. Poslední 80 minut tohoto zápasu. Břevno. Břevno. Já jsem řekl břevno. Čekaj, ale břevno. Já však já. Je, to je lepší. Čekte, čekte, ale břevno, ne břevno. Ale to. Karol Rakunek. Asi. Čas jako mohla se. What the fuck? Blablabla. The fuck? Are you doing? What the are you doing? Jsem vyhrál jenom jeden tam. A ty dva. No vidí, jak se dobrý hokej? Já. Jo? Ale tady ta strana je dobrá, hokej. A jo, teď vlastně vyhráme fotbal na této straně, že? Ne, to vlastně v tom druhém hokeju. Co jsem říkal, že tam druhý hokej? Vy jste to neviděli? Jste to neviděli? Pojď, dej, vole, ty jste vychytal. Teda nevychytal. Pojď, budli. Budli golo, prdele. Pojď, ještě dva golo, kámo. Piči. Budli hokej živá. Ne, jo. Co, jak jste se ode mě odratil? Jo, ještě jeden zápas. Ještě hodně. Dobře, tam tady toho. Ty jsi vyhrál 3 a 1. Dobře. No takže ještě musíš vyhrát 2, aby to bylo víc. A však dám jenom 5 zápasů. Dáme 7, protože... To nebaví. A stejně za chvilku půjdu. Píš, to se mi neměl říct. Máš si gól, no, třeba. Ten míček je... Míček. Ukáč. Víš, jak dlouho jsem se napřehoval? Musíš vymět. On to nedá! Ale mačkáš tisíc klávec, vole. Tě moje těší v dvou. Kru. Já si taky nabiju, pojď. Ne, nerozpěj to. Odpal ty pálko. No vidíš, že jsi teda zase. Jo. What the fuck are you? Až pěkně máchnu tu hokejkou. To nevíš, no, bráč. Já mám úplně mega malinkou bránku. No tak ne asi. Dobře, já. My. Ti to nepráší. Už mi to nepráší, musím si to vyprášit. Pervol vypráš, jo. What the fuck are you going? Jak já jsi ten to? Hezky pěkně, jo. Jo, přeskočím. Já vedu. Ale jenom ve tvoje mysli. V hlavě, teda. Jako v hlavě, jako co máš v hlavě. Nic. Jenom tu myšlenku, že vedeš. Já to dám. Já nemůžu ale skákat. Ještě jo. Co ještě? Ne. Jsi badný. Já za to nemůžu. A to bude ono jenom 5 zápasů, protože to budeme s krátkem.
těžkého, co to máte? Jo. Dej mi jiného. Teď to jako Valčuk versus Malčuk. Beat. Wow, obehrávka úplně hustická. Akustická. Hustická. Pau! Pau. To je Paula, to je věta, která se ti stá. Já to nevidím na čas. Jdeme do obraného postoje. Teda se jdu. Skáčeme v pole. Já to umím hrát. Oh, cože, jak se sekl. Seká na... Jo, kamo. Co na hru. Já dám nejvíc vlastně jako čekyčumle. Ne, ne. A to já jsem se nehýbal, no, ale teď to neplatí ten zápas. Yes. Vyšlo mi to. Jsi na další vlastně. Jakože sklad neplatí, ale jako. Yes. Pojď další, dáme další. Ne. Jo, čemu má. Daj mi góla. Pojď, daj mi góla. Já si dám vlastně jak těky. Do toho mi, hej. Tak to, jo, teď to poletí ke mně, čemu. Horní tyč, a tak jenom buď v bráně, já budu dávat pěkné góly, hezky pěkně. Ej, počkej, vem tady tohoto panduláka. Čum brankář, já jsem brankář. Pavel je za hovno. What the hell? Mají rozbitý, prohrál si. No tak jsem to vzal, no, co to teď? To bude ten panáček. Teď ti dá gola. A jsem brankář, ne? No tak já budu útok teda. No ale jak to je, že jsi útok, když jsi brankář? To nejde. Ne, všechno ne, když se nechce. Ne, se nechce. Náhoda? Já myslím, že ne. Jo, hezky bych mohla si ti obehrál. Jahoda? Já myslím, že ne. Oranžové banány. Zlídlu. To byl gol, ale. What the fuck are you doing? No. Fuck off! Brankář může vykonávat dvě funkce. Žádné. Ty děláš. Ty jsi dělal taky, ty jsi udělal prostě tady toto. Jo? Ale já mám sádru, jo? No však jo. Ty nemáš sádru. Já mám, že mi jít, ale. Tak si udělej. Nech Kauflandu za 9,90. Že udělej si. To jenom radši vol. No. Takže se řekne rusky ty. Jo, jajce na očích, že? To je bulharský, ale. Dneska jde to samé. Jo! A teď ještě posledních 8 gólů musíme dát, aby jsme dokončili tady tu sériu. Píči. Mě vadí, že mluví v dosu. Jo, pojď. Headshot. Fuck shot. Fuck the shotting. Shopping. Tak jde shopping, no. Jdeme tam do toho. Ještě 4 minuty, hej. Ne, to nechce, se nahodne, to. Niga, tady tam byla Niga. Už jste zvedal něho, keď ti budu zvedat ruku. Já ti zase budu dávat žilu, jo.
ty piči. Galando. Galando. A mě to nebaví. Já prohrávám, ale to není čtvrt hodin. Takže možná. Jo. Bude dělat to tak. Je rovno. Na čem to tak dělat? Jak se hýbu, vole. No. Čeky. To je hyperaktivní půl. Jsem ti zlomil, že ti si zlomil kejku, jak se střelil. Vidíš, že to umím. Si mám hokejku, ruku, teda má kámoš, kámoš. Jsem ve světě plný krav a to nejsem vyškák. Jo, ok. Je, Minecraft, ty vole. Jako jsem vychytkal. Ty malinký, bo. Prděla. Ti odkopnu. Já už vyrostl, pane. Kýbanko, bo. Je to plekat? Ne, ne. Nebudu rážet. A jo, no to má velký red, takže to jsou ti jagelonci nebo kdo. Mám zburkové, bole. Ježiš, to samé. Má to stejné geny, bo. Jo. A jsme tady tu ruku neměli, ty hovoru. Jo, jsem to začíval úplně. Jo, a po, jo, a teču. Ne? Víš? Kouzlo. Monarchie, vole. Vole, to se nechtěl ještě jednou. Já to chci na džina. Děkuji, Agro. Říká, Švédsko, Česko, 8-0. Česko vyhrála jsem. Jej, sorry, jej, nemůžu teda nijak. No dobu, tak bych střel, jo? Nešaj na mě, ty, kvalčupu. Big smoke! Moby, big smoke every days. 7 days. Golando. What else? Mám novou kejku děcka. Já si za mě... Baumaxu. Photoshopy. Photoshopy. Bych ten florbalce dal Slendermana, jakože jí drží jiníčka. What the fuck are you doing? Yes. Ty tě dám samozřejmě, já jsem tě nechal. Teď když to nedáš teďka, to... tak nikdy! Já nemám slavenou kejku. Co? Nemáš? What else? Ty děláš, ne? Vidíš u mě? Mikrofon je tady. Síla zvyku. Takže poslední zápas je to finále mezi... Ano. 4 minuty, vole. Ano. Jo, je to finále mezi dvěma hledkama a strašně velkým, těžkým tímto. Ano. Čo, to vypadá jak moje píp. Ne, ty čísla jak jsou úplně, ne? Out, ty vole, já hodno. Jo! Já to dneska, a já tohle prohraju, kámo. Má to máš ten malíček na tom, vole. Než ho třeba do shiftu, vole. Že ty jsi tam měl sádru, ale co, víš? Co taky, že jsi dva? Jsi tam dva góly, ani o tom nevím. Jo, pojď třetí.
škodí, že mi to držíš. Já ti to ale nedržím. Kaby! Vůbec nevím, co jsem si bral. Tady tu mají okejky. What? The fuck doing you are fuck. Má to dobrou fyziku strašně ta hra. Logiku. Ale? Oko je v pohodě zatím. Když to skončí, tak to bude brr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 
Fuck off. Asi tady tím Minecraftem se nehráli. Já jsem nehrál Minecraft, jestli tak... Já dva roky, dvě hodiny. Dvě roky. Dvě roky. Pičo, pojď. Sorry, já jsem tě neviděl. Pojď, dáme další, nedáme. Jo, dal jsem další, pojď placák. Do face. Dobře ty, placák. A ne, do té zlomené ruky. Aha, pojď. 4-4, já ani o tom nevím, ale jsem teda kámo jenom mačkl mezerník, je tam gol, vidíš? Jo. No, vidím, no, úplně, no. Vlastně, jo, vidíš, ten kap. Zazemní kol. Teď je to 7-7. Já mám chytnu mezerník, gol. A gol. Čumaj, gol, mezerník. Tyhle mezerník. Bož chyt to! Ale ty nám já nechytá. Tak sorry, tak mi nech dva goly, je to 6-4, tak se můžem to otvřet. Dobře. Já pojedu nám tady. Ne! Jo. Já jsem to vychytal sám sobě. Cože? Ne. Jo, dobrý. No, teď jde. Ale ej, počkej, až se mi to kejká. No, co? To je tvůj problém. Jasně, ty jsi to vzal. A se lezí před bránu. Já lezím na bránu. No, dobrý, už máš na kejku. No, ty jsi speedovaný jak... Jak čelka Maja, vole. Na hekvaná. To byla cita? Jo, proto... Teď jak se to ke mně dostane, tak zase menší, zase, že? A je to se zvětšil, ale jsi spod velký. Jak to instrukce. No to být na tři doby. Dobrý, takže dámy a pánové, tohle už je pro ten teď všechno. Čauka. A pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud se vám video líbilo natolik, že chcete být nezapomenutelný do dalších videí, dejte odběr. Pokud se vám video nelíbilo, dejte like a odběr. A napište komentář. Komentář. Tohle patří k sebe? Co? Ne, já nevím. Jo. Takže... Čau.